Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Dobrý den, Marta Kozdas vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnes budeme navazovat na naše předchozí téma, vývojovou dysfázii, ale tentokrát se podíváme na typy pro rodiče těchto dětí a učitele těchto dětí. A jsem ráda, že stále se mnou vydržela nad tímto tématem si povídat paní magistra Martina Křivková, logopedka ze speciální pedagogického centra Vyhlavě, která je také lektorkou v oblasti logopedické péče. Dobré odpoledne, dobré ráno, nevím, jak mě posloucháte, dobrý večer, moc všechny zdravím. Pojďme hnedka na rodiče. Rodiče zjistí diagnózu vývojová dysfázie u její dítěte, jaké mají možnosti v oblasti předškolního a základního vzdělávání. Tak myslím si, že tady ta otázka je uh, asi uh, velmi důležitá. Už se bavíme vlastně o několika skupinách. Teď budeme se bavit o logopedech, kteří pomáhají tomu dítěti. Budeme se bavit o rodičích, kteří samozřejmě jsou u toho dítěte a cítí, že ten vývoj není takový, jak by si představovali a chtějí vědět, jak pomoci. Bavíme se o pedagogách, protože pedagog je ten, který patří do, do toho života toho dítěte každodenně. A já si tak pro sebe vytvářím takový kruhový model spolupráce. Zase budu u těch bublin. Takže pokud tomu dítěti je stanovena diagnoza vývojová dysfázie, tak ten psycholog tu diagnozu samozřejmě vysvětlí rodičům, řekne jim, co to je, čeho se to týká a zároveň je odkáže na logopedické pracoviště a je nutné, aby s tím dítětem začal pracovat logoped. Ten vlastně v tom kruhovém modelu té spolupráce vede tu terapii. Já budu mluvit teď sama o sobě, vytvářím vlastně těm dětem ten logopedický deník. Samozřejmě s ohledem na všechny ty jazykové roviny, o kterých jsme se minule bavili. A pracujeme tak, že ten logopedický deník má část, kde dítě pracuje se slovní zásobou, kde se mu předvaz, představují modelové věty, kde pracuje v oblasti sluchového vnímání, rodičům tam dávám konkrétní hry, konkrétní postupy. Ale jdu tak, aby to šlo krok za krokem od toho stupně vývoje, na kterém je, a přidávám tak, jak to dítě se lepšuje, Jak se posunuje. Takže ten deník je něco jako knížka? Ten deník je jako kniha, já ho mám podbarvený um, takovými barevnými papíry, jako sektory mám, že pod červenou barvou rodiče najdou dechová cvičení, pod zelenou barvou artikulační pod žlutou sluchové, pardon slovní zásobu, okruhy slovní zásoby, pod další barvou ty hry na sluchové vnímání, takže ten deník roste s tím dítětem a hmm. roste samozřejmě pak i ta komunikace nebo o to se snažíme, aby se zlepšovala. Takže děláš na míru každého dítěti. Dělám Děti. na míru, určitě. Hmm. To by bylo asi dobré zmínit, že. Oni se hledají vždycky ty cesty na míru tomu dítěti. My máme určitý rámec, že víme, jak máme postupovat, ale také se individuálně pak přizpůsobuje to tomu konkrétnímu dítěti. Já jsem si i nakreslila svoje takové pracovní listy, já tomu říkám vývoj řeči v obrázcích kdy vlastně kopíruje to, co, čím prochází dítě od narození. Takže když na začátku jsou zvuky bu, pak to ten zvuk dítě zdvojuje bubu, bu pak teprve začíná fáze bum, kdy zavírá slabiku a teprve pak jsou dvojslabičná slova a takhle bych mohla pokračovat. Takže já od toho zvuku si takhle kreslím ty obrázky a děti podle toho pracovního listu vlastně nastavují nebo startuje se ta slovní zásoba s ohledem na, ten, na tu vývojovou linku. No a ten logopedický deník vlastně podle něj doma pracují rodiče s tím dítětem každodenně a pokud to dítě má podporné opatření, jakože většina těch dětí má, rodič s tím souhlasí, takže mají podporná opatření a může vlastně ten logopedický deník být procvičován i v tom prostředí, kde je proškolená paní učitelka, je to logopedická asistentka, ale ona nesmí vést tu terapii, to v žádném případě, to znovu zdorazňuji, logopedickou terapii vede logoped nebo logopedickou intervenci, ale paní učitelka může třeba, protože s nimi jsme v kontaktu, ukazujeme přesně to, co má to dítě si procvičit, tak může ten pracovní list procvičit. Ale to je jenom o tom procvičení. Jinak do toho nevstupuje. Ale zase podpůrné opatření není jenom o tom logopedickém deníku, ale i o tom, jak se má s tím dítětem mluvit, jak ho má zapojovat do kolektivu. To je všechno součástí podpůrných opatření. Takže spolupracuji s rodiči, zároveň s pedagogy, a znovu vlastně ten logopedický deník jde zpátky k tomu logopedovi a znovu při další a další intervenci postupuje dál a dál. Takže ten bo deník bobtná a narůstá. Ale není to jenom o té, o té řeči, ale je to i o těch podmínkách té mateřské nebo základní škole. Takže kruhový model spolupráce a v tomto pojetí a přes logopedický, logopedický deník. V každém případě v rámci podpůrných opatření, a pokud to dítě už je v materské škole, Dostane uh, tu diagnózu nebo je stanovena ta diagnóza vývojová dysfázie, tak my to podpůrné opatření vlastně zavádíme v té stávající mateřské škole. Že nemusí dítě odcházet. Před, ano, představme mm -hmm. si, že tomu dítěti je čtyři roky pryč, protože jsme se bavili o té magické čtyřce, tam je to na místě, to posouzení odborníkem, pokud je tam ta diagnóza stanovena, tak to dítě zůstává v té mateřské škole. Nebo může zůstat bez problémů, ale musíme tam zajistit podmínky. Jedna z těch podmínek je, že dítě má logopeda takže ten logoped k němu dochází s tím rodičem a v mateřské škole, že rozumí těm podpůrným opatřením, že je mají vysvětleny, že ví, na co si mají dávat pozor, co můžou a co nemůžou dělat, aby vlastně z hlediska těch schopností toho dítěte bylo postupováno správně. Kdy jim to ale vysvětluje? Třeba ty jako logopedka, tak, že přijdeš do školky tak. a vysvětlíš? my jsme vlastně teď se dotkli speciálně pedagogického centra, kde uh, ta podpůrná pod, uh, opatření vystaví. Je to dokument, který jednoznačně říká, uh, jaké metody se mají použít, uh, jaké hodnocení se má použít, když bychom se bavili pak třeba i o základní škole. Uh, potom, jestli má uh, to dítě potřebuje dostat nějaké pomůcky, takže zase se tam vybírají ještě i tyto varianty, případně jestli potřebuje třeba předmět speciálně pedagogické péče, když by jsme byli potom už u těch dětí třeba starších. Takže toto všechno je v těch podpůrných opatřeních, takže můžeme zajistit třeba i podporu té škole i tou vybaveností přes ty pomůcky, pokud tam nic konkrétního pro tyto děti nemají. Může ale samozřejmě v případě těch nejtěžších. nejtěžších forem. Může dojít tomu, že rodič třeba využije logopedickou třídu speciální, nebo jsou i logopedické školy speciální. ať už třeba na nějakou určitou dobu, to záleží samozřejmě na posouzení zase těch pracovníků centra speciálně pedagogického, těch pedagogů, rodičů, posouzení psychologi a tak. Takže tady se nabízí možnosti všechny. Ale většina těch dětí je samozřejmě v rámci běžných základních amatérských škol. Ale říkám, mohou ty nejtěžší případy využít možnost speciálních tříd nebo škol, kde jsou zase odborníci a umí těm dětem pomoci. A pokud by to v té běžné škole nezvládli, tak je to na místě. Tak, takže teď se bavíme o tom, že máme to dítě v té, v té běžné mateřské škole, máme tam tu spolupráci se speciálně pedagogickým centrem, rodiče spolupracují s logopedem a vlastně za včasu jsme tomu dítěti nastavili podmínky. To je to ideální. Důležité, co je ještě z hlediska takové ty základní věci, už jsem říkala ta vývojovost, nepře, tomu dítěti uh, úkoly takové, nebo nestanovit si sami takové úkoly, které neodpovídají těm schopnostem těch dětí. Musí se jít opravdu uh, podle toho vývoje. A co ještě doporučuji? Uh, já vždycky říkám, že více smyslové vnímání je druhá nejsilnější pomoc, která existuje. Když to zkrátka nejde jenom sluchem, získat tu materštinu, tak to musí jít hmatem, zrakem, čichem, chutí, prostě dalšími smysly a pod to teda uh, to vidím, jak to strašně dětem pomáhá. Když pedagog zapojuje co nejvíce smyslu, tak samozřejmě tím hodně pomáhá tomu dítěti. Co nějaký příklad napadá tě? To... já se dokáš představit pod tím teďka nic konkrétního. No takhle, když se narodí dítě, které projde běžným vývojem řeči a nepotřebuje, tak jemu mu to jde tou sluchovou cestou a tu materštinu takhle nasává. Ale tyhle ty děti potřebují nejenom tou sluchovou cestou, ale musí to i vidět. Musí to zkrátka si třeba i osahat. Já si myslím, že třeba když to vezmu zpět do minulosti a teď myslím, teda se dotknu skupiny dyslektických nebo dětí s dyslexí, tak už kdysi dávno se vědělo v základních školách, že dítě si musí, tohleto dítě si musí uh, vyrobit z modelíny to písmeno, z drátů, do se ty věci používají, vytrhat. Tohle se vědělo. A co se dělalo? Více smyslové vnímání. Takže tady bych řekla, že to funguje naprosto a naprosto přesně taky. Uh, musí si ty děti zkrátka ty věci uh, ještě i uh, osahat jinými smysly. Proto mají ty obrázkové deníky. Proto jim maluji nejenom zvuk, neříkám jenom, že bů, ale ukazuju jim to. Stejně tak mají pracovní listy na věty, oni tu větu vidí. Oni ji nejenom slyší, ale i vidí. Takže pracujeme s těmi speciálními pracovními listy, kde se tvoří poslovní zásobě i dvojslovné věty, trojslovné. Vizualizuje to, mají to před sebou, používáme loutky malé, používáme fotografie, používáme obrázky znázorňující členy rodiny a vkládáme je do modelových vět a ukazují dětem uh, tu větu, jak vlastně vlastně vypadá. Když to řeknu třeba u takových předložek, když vy řeknete, nebo možná ještě lepší příklad bude třeba ta dvojslovná věta. Když dítě, které neumí čísta psát, a vy to taky zkusíte zapomenout teď, a já řeknu máma jí, tak je to jeden zvuk. Máma jí. A to dítě neumí číst a psát, on neví, že má, že jsou tam dvě slova. Tak, aby pochopili, že to je máma jí, že to je věta, tak jim to ukazuje na obrázcích. A oni pak vidí jedno druhé slovo a vlastně tu větu začnou uh, uh, tvořit. Pak přidáváme dál máma jí něco a tvoří se postupně více slovná věta. Uh, stejným způsobem jim ukazuje i předložky zvratná zájmena máma Češe. To samozřejmě neumím namalovat nebo nakreslit to se nebo tu předložku. Tak se to klidně píše jako text do té věty. A pro dítě to je jako obrázek, ale oni vidí máma se Češe. Či dva obrázky Mají tam, maminku ano, a Česání. Ano, uhum. a mezi tím je to uh, slovíčko se, uhum. kdy nepotřebuju, aby se učili číst v žádným případě, ale oni Pochopili, pochopí, že jsou to tři slova. Máma se. Češ. To jsou před období předškolní Aha. přípravy. Tak tak. Tak, hmm. to je takové grafické stvárnění hmm. té věty. Je to tak, že vizualizuje věty, slovní druhy a pak i časové vztahy, že oni tam pracují podle pracovních listů, kde je přesně dáno, co je ráno, co je večer, co je prostorové vnímání, nad, pod, vpravo, vlevo a takhle přidáváme, přidáváme, tak jak se to u toho dítěte vyvíjí. Takže více smyslové vnímání. Topka důležitá věc a vývojovost. No, když bych měla být u toho konkrétna, tak samozřejmě o tomhle logopedi informují pak rodiče ještě do větší hloubky. Tady se jenom tak trošku dotýkáme těch základních principů. Ale co je u těch dětí důležité? Uh, důležité je opět, uh, už jsme to zmiňovali na začátku, ale tady to zmíním ještě jednou, redukovat opravdu tempo řeči. Pokud mluvím s tím dítětem, redukujte tempo řeči. Uh, zřetelně artikulujte, ale ne tak, že byste přeháněli, ale ta zřetelná artikulace vlastně i je, pomáhá právě i tý tomu tempu, že, že nejde to tak. Že umalý, se, umalý, ano, tak. Uh -huh. Výrazněji se samozřejmě vyjadřujte. Když zjistíte nebo máte pocit, že je potřeba zopakovat sdělení, tak to udělejte. Pokud na dítě mluvíte, tak doplňujte informace třeba i tím gestem nějakým vyjádřením, mimikou. Doplňujte informace zase jiným smyslem, aby, vás, aby to i vidělo, tu informaci. Určitě sdělení dávejte jednoduché nebo zjednodušené. A možná ještě bych zmínila, že pokud sdělujete opakovaně, tak nemusíte se držet přesného stejného opakování, ale jemné změny tam dělat můžete. No a co ještě doporučit? Určitě poslouchat, fu, teď to myslím v tom dobrém slova smyslu, rady a postupy vedené logopedem. Pracovat s logopedem, protože to není běh na krátkou trať. Tady jsme v dlouhodobé, v dlouhodobé spolupráci. Ty děti zpravidla, když bych se měla podívat na odklačkolní docházky, tak zpravidla mají odklačkolní docházky. Kdy ještě ten rok pracujeme a využíváme k tomu, aby se co nejlépe ty děti připravily na ten vstup do první třídy? A většina těch dětí pokračuje s podporným odpatřením i v první třídě. Může se dokonce stát, že se třeba se začátku. Ten problém nevidí v té první třídě jako velký. Oni v, za tu dobu, co pracují pod vedením logopeda, udělají kus práce. A může se zdát září-říjen, že je všechno docela v pohodě. Ale pak, jak se od toho listopadu přeci jenom zvýší tempo v první třídě a začínají ty písmena se ty děti učit už pak jedno za druhým, tak tyhle ty děti s tou vývojovou dysfází mohou začít mít problémy, protože oni potřebují více času na zafixování těch písmen. A já možná to řeknu tak, aby to všichni tomu porozuměli. No ono, když do čtyř let máte ten problém v té komunikaci veliký a pak tři roky na něčem pracujete, ale pořád tam to spoždění bylo velké, tak je logické, že v té první třídě při zvyšujícím se tempu přichází toho hodně, hodně, tak mohou začít selhávat tak určitě doporučuji nespěchat, nechat tomu dítěti více času, protože ten čas mu pomůže. A nejsme zase, máme v té první třídě děti, které čtou rychleji, které čtou pomaleji. Ta první třída je od toho, aby se naučili samozřejmě číst, ale u těchto dětí s vývojovou dysfází se musí počítat s tím, že mohou nastat potíže. A jsou to i děti, nebo pak už teda žáci, kteří mohou mít i takzvané problémy v oblasti specifických chyb. A co to konkrétně znamená? Tak když to řeknu zase laicky, tak to jsou to rozlišování CSZ Češeže. To je hodně vázáno na sluchové vnímání. Takže tady ty děti, když nepíšou ty háčky, neslyší je, tak je za to nemůže nikdo trestat. My samozřejmě pomáháme různými hrami, aby se to sluchové vnímání zlepšovalo, ale je to uh, věc, za kterou dítě nemůže být trestáno, takže ty chyby uh, CSZ, ČŠŽ, ty háčky nebo TDN a TDN, zase tam měkost neslyší to, tak jsou takzvaně tolerované nejsou za to hodnoceni. A ještě, kde je specifická chyba, tak může nastat u takzvaných čárek. <laughs> Možná to řeknu trošku odlehčeně. No, je hrozně šikovný, moc mu to jde v té první třídě, ale je to lajdák, nepíše čárky. A ono to není o tom, že je nepíše třeba, ale že je neslyší délku. Takže neslyší tu délku, tudíž tu čárku tam neudělá. A pak se to lajkům nebo uh, rodičům může zdát jako lajdáctví, ale není. Je to o tom sluchovém rozlišování. A zase jsou na to hry, které průběžně hrajeme s těmi dětmi, trénujeme to sluchové vnímání. To by zase bylo uh, o jiném tématu, ale to patří opět do té logopedické péče u těchto dětí a um, někdy se stane, že ty děti, když jsou neustále upozorňovány na ty čárky, tak zase přijde druhý efekt, že zase jsou čárky všude, aby se dospělákům vyhovělo. Ale je to také uh, specifická chyba a měla by být tolerována. A to už jsme u podpůrných opatřeních na základní škole, kde pokračujeme a toto zase je obsahem podpůrných opatření u těch uh, žáků uh, v základní škole. Tolerance specifických chyb, fixace automatizace, delší čas všechno to tam můžeme pojmenovat a tomu učiteli ukázat, že to dítě dostane více času a že to je ku prospěchu. Jen čeština, ale asi i jiné předměty, kde Aha. se projevují potíže související s dysfází, tak jak tam? No, jak to dítě roste, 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 tak se samozřejmě, už jsme si říkali, dotkli jsme se toho, že vlastně tvoříme i logopedické denníky takhle na míru, že pracujeme. Každé to dítě potřebuje něco dál a dál. Asi narážíte i na jiné předměty na jiné oblasti. Co se týká třeba práce s textem, je pro ty děti potom těžké. Takže teď se podívejme na to. Máme prvouku, máme potom později vlastivěda, přírodověda, pak máme druhý stupeň, dějepisy a tak všude se pracuje s textem. A tyhle děti skutečně potřebují trošičku pomáhat. Takže i tady pedagogům říkám, jak jim pomoct, jak udělat osnovu z toho daného tématu jak potrhávat třeba klíčová slova. Pracujeme s různými okýnky, nemyslím tím teď ta dyslektická, ale taková speciální, která může zvýraznit určitou tou okénkou, uzvírazní část, kterou potřebujeme zvýraznit. Přepisujeme třeba informace do nějaké struktury, do nějaké osnovy, aby podle té osnovy zvládali třeba ten text, nebo to učivo odvyprávět. No, těch postupuje hodně, a je to napříč těmi předměty, protože samozřejmě český jazyk na základní škole a práce s ním je hodně zastoupena. No, pak přichází cizí jazyky. V určitém věku, tak zase v podpůrných opatřeních se může doporučit pouze konverzační rovina. Pracujeme s určitými slovníky, obrázkovými slovníky, vizualizujeme zase. Mají třeba menší objem toho těch třeba naučených slov. Ale musí naplnit samozřejmě ty, ty výstupy. Ale může se pracovat uvnitř toho prostoru s nějakým odlehčením. Hmm, myslím si, že se to daří, protože já se možná ještě bych měla zmínit, že tady vidíte, že to není jenom záležitost předškolního věku, vývojová dysfázie, ale že to je i záležitost školního věku. Takže máme ty žáky i na druhém stupni základní školy, ale ty nejtěžší formy vlastně se ten člověk může nést i do života. Takže bych na dlouhou tráť? No to určitě. Ale je to hrozně příjemná práce. Ty děti s těmi denníky rádi pracují a je na těch logopedech, aby měli dostatek, dostatek her a dokázali ty hry napasovat na ty problematické oblasti, aby to dítě mělo pocit, že si hraje a že tou hravou formou vlastně to jde dál. Takže ta hravost, kreativita, pracovat s tím dítětem tak, aby to nebylo samozřejmě pro něj zatěžující, nudné a nepropojovalo se to se životem. To je asi taky důležité. Mě by dále zajímalo, jak buď jako rodič nebo jako učitel mohu podpořit začlenění dětí z dysfází do kolektivu vrstevníků nebo do kolektivu dětí, které si hrají venku na ulici před domem. Jak vůbec já tomu můžu pomoci? No, tak já možná bych zmínila teda, jestli bych mohla zmínit takovou věc, která by se rozhodně dělat neměla. Mm -hmm. To bych teda asi úplně podtrhla a od toho se to všechno odvíjí. A to je srovnávání dětí. Nemyslím tím, že by to dospěláci dělali jako s nějakým záměrem. Někdy to tak prostě vyvstane co to je srovnávání dětí? Srovnávání dětí v rodinách je jako, že Janička už to uměla, když už jí bylo tolik a tolik, nebo ten je o dva měsíce mladší a umí to a to. Oni ty děti takto srovnávány být nesmí. A už vůbec ne tak, aby u toho snad byly. Takže to je zásada číslo jedna. Berme to, proto jsem říkala ten vývoj řeči. Takže nejsme všichni jak přes kopírák, že potřebujeme, že ten vývoj řeči má stádia. Ta stádia nemohou být vynechána. Žádné stádium není vynechané. Ale individuální může být délka trvání toho stádia. Takže nemůžu vynechat žádné stádium, bu, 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 bum, ale Může to dítě zůstat v určité chvíli, třeba déle v tom, v tom prostoru. A tohle srovnávání právě tomu nenahrává. Takže srovnávání dětí v rodinách se nesmí dělat, protože to dítě. Uh, Neví, co si o tom má myslet, není úspěšné, akcentujete problém v řeči, jak to asi pak vnímá. Takže toto rozhodně ne. Možná jsou i jiná místa, kde se srovnávají děti. Občas mi někdo říká, že třeba i jsou netaktní reakce na těch dětských hřištích, tam, kde se kumuluje větší skupina těch lidí. Zkrátka tohle by sedít nemělo. Srovnávat ne. Jinak v tom předškolním věku. Oni ty děti tam to takhle tolik neřeší. Oni, zaprvé tam jich může být větší skupina, takovýchto dětí, a oni si tam pomůžou, ale to prostředí má určité denní režimové momenty, opakující se. Paní učitelka, už jsem říkala, dělá ty, nebo i pan učitel, dělá ty různé doprovodné, neverbální informace, poskytuje těm dětem. Takže oni za čas se tam vlastně velmi dobře orientují. A pokud jsou dobře nastavená a včas ta podpůrná opatření, pokud to dítě chodí k tomu logopedovi za včasu, tak v té mateřské škole ten problém Vztahový nějaký nebývá. Může se objevit to, že si dospělák k nevýrady třeba s, tím, s tou reakcí v oblasti chování. Když to dítě třeba má nějaký záchvat v steku, ale podívejme se na to, že ten záchvat v steku, v steku není to, že by měl poruchu chování, ale že to jak jsem říkala, bouchly saze. Je to ten nastřádaný uh, problém, který vychází z té komunikace. A v potěžším věku, třeba máme-li děti starší, tak, na základě jsme u těch starších, no, tak uh, je potřeba zase přijmout to tak, jakože individuálně posoudit. Uh, jsou různé skupiny, uh, složení tříta, a tak. Dá se ale říct, že uh, Nesetkávám se až tak úplně často, že by jsme řešili nějaké vyloženě vztahové věci, že by se tam toto řešilo. My jsme tady na půdě základní školy prvního stupně. Určitě tam velmi často vysvětlujeme, co to je specifická chyba a jak se nemá hodnotit u těch dětí, jak třeba pracovat s barvou, aby to dítě jako se to, to bylo označeno ta chyba, ale aby to nebyla chyba, která se počítá jako snížený stupeň bavíme se tam třeba o, o přístupech o, o, v tom kolektivu, ale, m, ale, není to tak, že bych byla vystavovaná dnes a denně tomu, že by někde bojovali se vztahy. Spíš vysvětlujeme ta podpůrná opatření a možnosti třeba i slovního hodnocení v případě potřeby, nebo, o, radí, nebo paní učitelka se zeptá, jak má vysvětlit ostatním, o, proč on má ty o, chyby nebo počítané, tak na o tom se také bavíme a individuálně to řešíme. Tak teď jsme si tak nějak přiblížili ten svět v tom, v tom předškolním a možná mladším, ale i starším školním věku. To, že to je dlouhodobá záležitost, to jsme asi vycítili. Minimálně jsme si to pojmenovali několikrát. Ale já za sebe můžu říct, že já s těmi dětmi a, pracuji hrozně ráda. A, že mě a, oni posouvají. A, já jim a, vím, co jim mám předložit, vím, co potřebuji u nich zlepšovat. Ale snažím se skutečně jim a, vytvářet a, ten svět logopedický, hravý, hrový. Aby a, ten běh na tu dlouhou trať a, byl příjemný. A co mě teda osobně naučili ty děti a myslím si, že naučili i pak ty rodiče, my se už umíme radovat. Radovat uh, i z uh, drobností, ale hlavně my si jich i všímáme. My si jich všimneme. Takže si všímáme každého drobného schudku a někdy ten schod skočí, kdy se skočí, ale umíme si všímat i drobností a nejenom já, ale i rodiče a to si myslím, že je hrozně fajn. A pak se tak nějak ten kruh zavírá a pak se s námi samozřejmě raduje i dítě. Protože i to dítě má velkou radost, když to v tom denníku zvládne, když tomu rozumí a když i ono vycítí, že je to super. Děkuji. Pani magistře Křivkové, nejen za krásné závěrečné slovo, ale za celé povídání o vývojové dysfázi, o typech pro nás pedagogy i pro rodiče. A milí posluchači, nejen tento díl, ale i další díly podcastu a mnoho dalšího naleznete na našem Facebooku. Přeji krásné dny a budu se těšit u nějakého dalšího dílu Naslyšenou. Já děkuji za pozvání, nashledanou. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na všechny.cz